Domov. Jak je to slovo pro nás samozřejmé. Chodíme domů, vracíme se domů 100krát, 1000krát. Domov jsou i ty naše hory, které tu stojí už 1000 milionů let. To bylo zřejmé už z věže na Ještědu, jo, že je to pozoruhodná stavba, ale pak i z toho, co oni postavili potom. Jo. I to obchodní středisko Ještěd dole v Liberci. Projekt 92 metrů vysoké televizní věže na Ještědu u Liberce inženýra architekta Karla Hubáčka byl oceněn mezinárodní Peretovou cenou jako pozoruhodné architektonické dílo. Bylo zadání na 2 domy na kopci, teda jeden měl sloužit teda technice a druhý měl být hotel a restaurace. Karel Hubáček udělal prostě ten jeden dům s tím tvarem, který vlastně završoval ten kopec. Přeci tam nebudu dělat 2 hmoty, jak to bylo předtím, protože ty 2 hmoty jsem předtím prostě viděl. Ještě se zdá být, a myslím, že právě něco nadčasového a myslím si, že hlavní výzvou je ho zachovat. Ta hora sama se tak jako viděla, že tam je to nejvyšší a nejmožnější. Tak se mi to napadlo, že tam takový kornout obrácený bych dal. On dodělává prostě tu horu, jo, to je něco tak úžasného. Jo, to se málo kdy stane, že když vsadíte stavbu do přírody, takže ta stavba té přírodě a krajině ještě pomůže. Jo. A v tomhletom případě se to stalo. Vysílač ještě to je úžasná stavba, jo. To tam prostě pasuje jak prdel na hrnec, jo. To tam prostě mělo stát. Liberec dnes dostává nádherné dílo, které svým významem i dosahem nebude jenom chloubou města, okresu a severočeského kraje, ale celé Československé republiky. Já jsem strávil, řekněme, okolo té věže 10 let života. Ten dům otvíral tenkrát první tajemník Husák. Já jsem u toho nebyl, já jsem tam nesměl, protože jsem byl jako špatný, nebyl jsem moc červený, tak jsem do této společnosti mohl jako vejít a byl jsem rád, že tam nemusím chodit. A máme tu doklad nové koncepce. Obchodní dům Ještěd vyrostl uprostřed města. My jsme se pokusili teda vytvořit labyrintický prostor, tím, že to bylo prostě protkaný těmi pasážemi, místo, kde se lidi mohli potkat a taky setrvat, jo? V libereckém počasí, že jo, samozřejmě krytý a tak dále. A tak to všechno byly takové impulzy k tomu, že se vlastně tam narodil takovýhle zvláštní dům. Fotografie z té doby, nebo kdo si to pamatuje, tak ty byly velmi tristní. Jo? To lidi zírali, co tam je. Já se k tomu bourání nechci nějak vyjadřovat, že jo? Byla to nutnost, a se to zbouralo, postavilo se tam něco nového. Já jsem tenkrát podával 2krát žádost na Ministerstvo kultury o záchranu, o zapsání jako památky a záchranu toho domu. Ten obchodák už byl zasnutý, odpojený, byl obehnaný mobilním plotem. Vzadu byla brána, to se dala otevřít a když se to prošlo, našel jsem otevřený dveře a tím pádem jsem celý ten obchodák prolez sám. Jako no. My těch kvalitních, opravdu jako kvalitních, jo, špičkových staveb z té poválečné éry nemáme mnoho. Jo, a když prostě vybereme jednu z těch nejzajímavějších a zbouráme ji, tak je to teda hloupost. Jo, je to hloupost, je to téměř kulturní zločin. Speciálně v Liberci, kde to prostředí předtím, než tam byla postavený obchodní centrum Fórum, vlastně byla taková jedna z největších periférií v České republice v centru města. Liberec teď má 4 nákupní centra a 6 hypermarketů. Na každého občana 100 000 města připadá 1,5 metru prodejní plochy. Z krajských měst nejvíc v Česku. To hodnotná architektura není. Jo. Uvidíte, že za chvilku to zbourají taky. Kdybych měl tu moc, tak normálně buldozerem to tím projedu. Jako. Kdybych neměl co ztratit, tak prostě jdu do toho, bych to vzal s sebou. Ten Liberec bych mu vytrhnul ten beton, co ho tíží na srdci. Byl jsem s tím od začátku až do konce. No. Nejdřív jsem jako byl v něm. Jo, a když se to začalo bourat, tak jsem v něm byl stejně.
Jo, taky jsem tam chodil i přes den. Tady byla unikátní budova a otázka byla, je využitelná nebo není využitelná. Já si myslím, že využitelná byla. Za zásluhy o Českou republiku. Známý architekt jako jeho takzvaná školka byla v totalitní epoše místem, kde se setkávali nadaní studenti architektury a architekti, kteří měli možnost svobodně se rozvíjet. Hubáček byl báječný člověk. Vždycky to byla osobnost, která měla velký charisma a vždycky byl nespochybnitelný šéf ateliéru. Jo. Pan šéf, nikdo mu jinak neřekl, jo, než pan šéf prostě, že jo. Takže to je asi k Hubáčkovi. Co všechno jsme mohli zachytit? Co všechno v tomto portrétu chybí? Snad jste na chvíli prožili ten pocit domova, pro který tu lidé žijí, radují se, tvoří, odpočívají.